Tak vás počase zase všechny zdravím a dneska nebudeme zase tak moc akční. Víceméně jsem si připravil takový malej test nového oblečení, který jsem si pořídil do lesa a chci zjistit, jak funguje tenhle kamo. Je to od maďarské firmy Lozhan. Tahle firma to šije celku za slušný peníze. Tahle firma vyrábí tohleto oblečení v podstatě pro všechny období roku, to znamená zimní bundy, letní bundy, zateplení kalhoty, zimní čepice, dokonce dělají i trička, ale ty trička nejsou zase až tak úplně stejný barevně. Když budu porovnávat s našimi maskáči vojenský BIM vzor 95 nebo 2000, tak si myslím, že tenhle vzor je pro ten náš les, pro to naše prostředí daleko větší kamo. Dá se říct, že zpracování je vcelku kvalitní a opravdu vzdušný, lehký, pohodlný, dá se v tom chodit. V podstatě se dá říct, že tohle oblečení, alespoň z mého pohledu, vyhovuje docela dobře pro ten náš český les. A kdo se tím zaobírá, tak mu to můžu doporučit. Zpracovaný je to dobře. Má to spoustu kapec, to my chlapi potřebujeme. Takže proč ne? Mějte se krásně a zase někdy příště. Čau.